Nazdar, z přátel Darkweb. Tento film teď už byl na Netflixu poměrně dlouhou dobu, já jsem ho tam občas jako viděl, narazil jsem na něj, ale nikdy mě nenalákalo se na něho podívat. No a právě dnes, když natáčím tuto recenzi, tak jsem si všiml, že u toho filmu je napsáno poslední den na Netflixu. A vzhledem k tomu, že jsem měl i takovou tu náladu podívat se na nějaký thriller, horor tak jsem tomu dal šanci. No a přátelé, už jen proto, že natáčím tuto recenzi, tak to znamená, že jsem dobře udělal. Tento snímek je teda jako průměrně hodnocený. Myslím si, že na ČSFD má kolem 55% nebo tak nějak. Zahraniční recenze jsou taky plus minus takové. No a hned k úvodu ta zásadní věc. Tento film je snad kromě jedné scény točen tým tím stylem, že vlastně vidíte pouze obrazovku no, noťasu nebo počítače a občas je to překryto scény z mobilního telefonu nebo dejme tomu z nějaké webkamery jo, nebo z něčeho takového. A tohle je vlastně úplně celý film. Někomu to může sednout, někomu ne. Pár takových filmů samozřejmě už bylo natočeno. Nepleťte si to se stylem jako videokamery, jako záhra Blair nebo něco takového. Ne, opravdu se bavíme jako obrazovce počítače, jo, noťasu nebo něco, něčeho takového. A občas to jako je, přek, jak říkám, překryto scénou, když někdo streamuje z mobilu prostě venku nebo podobně. Toto je třeba za mě opravdu zajímavá varianta filmu. Není to nic novátorského a tak dál, ale alespoň mě nebo na mě to funguje tak, že se do toho dokážu lépe vcítit, protože působí to reálnějš. Jo? Ale tedy ještě k úvodu v rychlosti, tady tohle si uvědomte, pokud se na ten film budete chtít podívat, protože někomu to může sednout a někomu naopak ne. Jo, tím, že to není prostě klasický film, nejsou tam scény, herci jako takový, tam prostě všichni sedí takhle, ve výsledku tam přátelé všichni sedí jako takhle, jak já teďka, když natáčím tuto recenzi, tak plus minus i v takové kvalitě, jo, kde já tady nemám ideální osvětlení a tak dál, tak ten film jako schválně takhle působí, aby byl svým způsobem co nejvíce realistický. Nepleťte si to ale s amatérským filmem. Ten film mě opravdu, mě opravdu překvapil. OK, to tedy k úvodu. Uh, já, totiž, já totiž vím, že někteří, a četl jsem to i v komentářích, někteří jako ten film odsoudili už jenom kvůli tady tomuto. Já to asi jako respektuji, a rozhodně uznám, když někdo řekne, já se na ten film nechci dívat a nebudu ho hodnotit už jen proto, jakým stylem je natočený. natočen. OK, v pohodě, když ale nějaký trouba už jen kvůli tomu a nepodívá se na to jen kvůli tomu, tomu dá špatné hodnocení, no tak je to žalutno, nebo jako nevím, no chápete mě. Tak jo přátelé, příběh je poměrně jednoduchý, ale funkční, je to tedy o tom, že skupina přátel jeden večer si chce takhle pohovořit přes Whatsapp, pokud se nepletu, ne, pletu se přes Skype, přes nějakou tady takovouhle e, platformu, myslím, že to byl Skype, a je to nepodstatné. Taky poměrně velká část se tam odehrává, kdyby přímo na Facebooku, na Messengeru a bla, bla, bla. No a tedy skupina přátel si chce takhle jeden večer poklábosit, zahrát si nějaké internetové hry společně, pokecat a jeden z hlavních hrdinů, prakticky jak kdyby ten hlavní hrdina, e, má nový noťas. Neberte toho jako spoiler, je to začátek filmu a to, kam to potom povede, to je asi každému jasný. Ale zkrátka náš hlavní tedy hrdina má nový noťas a nějak k němu přišel. No a vzhledem k tomu, že k tomu noťasu nějak přišel, vy se dozvíte jak samozřejmě ve filmu, tak ten noťas není tedy úplně nový. No a náš hlavní hrdina zjistí, pomalu, ale jistě, že v tom noťasu je nějaká skrytá složka, nějaký, nějaký skrytý obrovský velký soubor, který zabírá prakticky úplně celý hard disk. No a když to tak nějak rozlouskne, no tak zjistí, že v té složce jsou poměrně velice zajímavá videa a další věci a tak dále a tak dále. No a celé to samozřejmě vede k Darkwebu, jak už napovídá, jak už napovídá název tohoto filmu. Ovšem, byl by to film, kdyby to bylo takhle jednoduché, tím, že se náš hlavní hrdina rozkliká k něčemu, uvidí něco a ještě se podívá někam dál, tak rozpoutá řadu jakože velice nešťastných, ale velice zajímavých příhod, kde vlastně díky tady tomuto ohrozí nejenom sebe, ale všechny své přátelé na životě a, no a začnou sedít věci. Tohle je prakticky úplně jako kdyby celý, Celý, nebo ta hlavní část toho příběhu. Ale přece jenom, i když ten příběh je jednoduchý, tak on je poměrně aspoň z nějaké míry jako zajímavě rozvinut. Jo? Že to fakt jako není jen o tom, že hele, jo, prostě ten noťas asi jako není tvůj a teď se spodívá na něco, co jsi neměl vidět, umřeš, jo. Tak takhle to jak kdyby není, je to tam ještě trošičku zajímavěji zaobaleno, a popravdě zrovna to se mi líbilo, jo? že fakt jsme nekoukali jak kdyby na další nějakou hloupou, thrillerovou, hororovou vyvražďovačku, ale zajímali jsme se. A v tomto stylu filmu je to velice důležité, abyste se zajímali o naše hrdiny. A to v tomto filmu funguje. Prakticky všetci hrdinové, je jich tam jeden, dva, tři, čtyři, pět, pět nebo šest, a téměř všichni jsou opravdu jako, že k ním, pokud chcete, aspoň trošku, tak si k ním jako vybudujete nějaké pouto v rychlosti, nějaký vztah a jako řeknete si, jako ty jestli umřeš, no tak to bude škoda, no. A ty jestli umřeš, tak to bude jako taky škoda. A ty jdeš do píči, ty umřeš. Jo, jako chápete. Takže už jenom to, že tohle je funkční, je opět jako další plus. No a pak už tedy jenom koukáte na to, co se tedy, jak říkám, co se děje a fandíte právě našim, našim hrdinům. Uh, prakticky už to všechno, co jsem tě říct, jsem řekl a pomalu se teda budeme blížit k závěru a ten závěr ještě nebo na závěr této recenze vám ještě řeknu takovou tu asi jako zásadní věc fakt je zrovna u tohohle snímku strašně důležité uvědomit si pro koho je přímo tento film a tento žánr směř, směřovat protože je mi jasné, já vám dám příklad jo, uh, že kdybych tento horor pustil rodičům třeba mým rodičům. A my rodiče mají celkem horory rádi, jako občas se na něco podívají, rychle odbočím, jo. Koukali jsme se onehdá společně na horor. Ježíš, noční můry noc se to jmenovalo. A obou dvou se to líbilo, řekli jo, to nebylo vůbec špatný. Ale já jsem přesvědčený, 100%, že kdybych jim pustil tento film, tak nedokoukají do poloviny, jo? možná do třetiny řeknou, no to je blbost a vypnou to. Takže co tím chci říct, je fakt strašně důležité si uvědomit, jestli zrovna tenhle styl, žánr tohoto thriller hororu vám bude sedět. Jo? Protože fakt 90% toho filmu se odehrává tak, jak teďka koukáte, jo? prostě na obrazovce noťasů, Velice často tam něco čtete, velice často jak je to prostě obrazovka noťasu, Tak tam je tady nějaká, jak kdyby aplikace spuštěna, tady nějaká aplikace, tady něco. Takže vy, jak kdyby musíte něco číst, tady na něco musíte koukat, jo. A ještě tam nahoře se něco děje, což může být problém třeba pro angličtináře. Přiznám se, že, a to jsem samozřejmě koukal originál na Netflixu, kde to není v češtině s dubbingem, ale s titulkama, A občas jsem měl problém ty titulky přečíst, protože. To prostě nebylo kde, jak kdyby, aby se ty titulky vtěsnaly, české titulky, takže to občas bylo tady, občas to něco překrývalo, no bylo to fakt trošku z, jako zmatené a díky bohu, jak asi letama, letama se moje angličtina zlepšuje, tak jako občas jsem to nepotřeboval, jak kdyby, číst, protože... Po většinu toho filmu je ta angličtina jednoduchá, že jsem jako pochopil, co si tam mezi sebou mluví nebo hovoří nebo takhle, jenže právě do toho oni něco říkají, něco hovoří a do toho tam jakože třeba někdo nějaký ten hacker z, ten, z Dark webu něco píše. Takže vy najednou koukáte na ten film a tam něco si povídají a tady ještě musíte něco číst, No, a teď si představte, jak tomu si chudáci jako vymyslet, ti, co to překládali. Tenhle film, jo, jako do českých titulků, no, jako nezávidím jim, protože tady teda fakt si mákli. Tady, jako překlad toho filmu musel být fakt jakože velice náročný. Jo. Takže to jenom eh, jako z, k závěru, k této, k této recenzi. Mě ale tento film tedy velice milé překvapil, protože já jsem jako otevřen prakticky všem žánrům a všemu, co aspoň trošičku nějak nové, novátorské nebo něčemu takovému. Takže já jsem byl opravdu milé překvapen. No a kdybych měl tento film tedy zhodnotit, tak já mu dám úplně v klidu lehce přes 6. Já, si, já si myslím, že tenhle film je fakt jako podhodnocován. Já vím, že teda tohle, mimochodem, tohle je jak kdyby až druhý díl, který já na sebe nenavazuje ale jsou dva, dva, díly, jeden je z roku 2000, já nevím, 2014 nebo tak nějak a tento, o kterým se bavím taky z roku 2018, pokud se nepletu, v Češtině se to přimomenuje. no tak jak je to tady dole v tom názvu videa, myslím, že odebrat z přátel dvojtečka Darkweb, jo. Takže si to nespleťte, to je jenom pozor, protože, jak říkám, ještě jeden předešlý díl, který prej je slabší, neviděl jsem ho, nemůžu soudit, ale v hodnocení je taky slabší a pak jsou ještě nějaký dva snímky, které jsou to a to tomuto asi jako nějak podobné, takže opatrně nesplést si to. A jak teda říkám, mně přijde, že tento film je podhodnocen a proto já bych mu dal hele, 62% ze 100, jo, kde je to prostě slušnej, slušnej, lehký nadprůměr. Jo? A kdybych to měl hodnotit od jedné do deseti, kdy jedna je nejhůř, deset je nejvíc, tak silná šestka. Prostě slušná, dobrá šestka. No a to k tomu. Pokud jste tento film viděli, tak budu rád, když se podělíte, jak se vám to líbilo nebo ne, napíšete dolů do komentářů, dáte třeba nějaký další tip na nějaký film, co bych mohl zkouknout a to je vše. Díky, že jste koukali až sem, mějte se pěkně, pokud vás tyto videa a recenze a livestream na cokoliv baví, můžete se stát členy naší YouTube komunity, to, to, je, to je dole pod videem, kolonka připojit se a to už je všechno, přátelé. Mějte se a ahoj.